V neděli 2. prosince na Mladoboleslavské publikum čeká ojedinělé putování po Novém Zélandu. Do Domu kultury se svojí diašou zavítá známý český cestovatel Leoš Šimánek. Více už prozrazuje sám autor. Co rozhodlo o tom, že se vypravíte na Nový Zéland? Jaké bylo to hlavní lákadlo pro vás? Totiž na Novém Zélandě jsem už strávil jednou víc než 3 měsíce. To bylo před 25 lety, než jsem vyrazil s manželkou, synem a dcerou tam po druhé. A na Novém Zélandě jsem tenkrát byl v létě a mě hrozně zajímalo, jak to vypadá tam v zimě. Totiž zima mě říkal můj kamarád, který o tom mám. Jsem se totiž dostal daleko z Tichomoří, z Šalamonových ostrovů, s ním, jeho jachtou, jeho manželkou a dcerou. Říkala, ta zima, vždycky prcháme, on byl včelař, takže vždycky se mohl dovolit té novozelandské zimě ujet. No ale mě to přeci jenom lákalo, protože jsem kdysi dávno viděl obrázky zachumlený ty jižní Alpy na jižním ostrově a dole to zelené pobřeží, ta nádherně Azorové moře, tak jsem si říkal, jak to asi může tam být teda v zimě na celém ostrově. No a taky důvod toho byl, že tenkrát ještě naše děti byly školou povinný, takže jak syn, tak dcera měli ty letní naše prázdniny, přidali jsme ještě jeden měsíc a strávili jsme tam ten červen, a musím, že jsem byl nadšený, protože na tom severním ostrově, kdy jsme tam dorazili, tam to všechno kvetlo, tam pomeranče dozrávaly, mandarinky, no a na tom jižním ostrově potom opravdu taková zima, jakou jsme si představovali, a právě, jak jsem říkal, ty zachumlené jižní Alpy, to znamená ten Mount Cook, ten má skoro 4000 metrů, to bylo úžasný. Měli jste možnost nějak se kontaktovat třeba i s původním domorodým obyvatelstvem? No samozřejmě, ty Maorové, ty původní obyvatelé, to nás zajímalo velice a mně se dokonce podařilo v Rotoru, a to je to jejich centrum, tam žije nejvíc těch Maorů, dokonce natočit jejich válečný pokřik a ten se použil pro to moje diašo hned od té předehry. Takže jak s těma Maorama, s těma původníma obyvatelama, tak s těma těma a potomků těch Angličanů, který vlastně zabrali Nový Zéland, kapitán Cook to tenkrát v 1769 objevil a zabral pro Angličany, s těmi jsme taky měli ohromně dobrý zkušenosti, hrozně milí a pohostinní lidi, no a hlavně ta nádherná příroda, možná, že to někdo zná z toho filmu Pán prstenů, úžasný kulisy si tam ty filmaři pro ten svůj film vybrali, no a nehečí snad ta hora, co je na tom mojem plakátě, ten se objeví teďka tady v Mladé Boleslavi dost často, takže tam je ta nejhezčí hora Oceánie, Mitre Peak, a to, když mi tam dorazili po době, kdy chumelilo, že bylo špatný počasí, a když jsme tam dojeli, krásný počasí, modrý nebe, a tady je ta hora 1700 metrů vysoká, se vypíná, tento jehla přímo z konce fjordu, no to byl úžasný pohled, měli jsme ohromný štěstí, protože tady v té oblasti vlastně většinou roku prší, no nebo na hoře chumelí, a my jsme tam přijeli a modrý nebe, takže jsme byli nadšení a právě tady tou horou, tady tou nejhezčí horou Oceán, jak se říká, tím Mitre Peak, ukončuju to moje diašou, který budu mít jako derniéru tady u vás v Mladé Boleslavi, no a bude to vlastně 20. výročí mých diašou tady u vás v Boleslavi 2. prosince. Když už mluvíme o té diašou, co všechno tam diváci prožijí, případně co všechno tam budou moci získat? Malinko narážím i na knihy, které držíte v ruce. No, tak tady mám tu knihu, kterou jsem vydal přímo k tomu diašou, tady jsou ty obrázky, to je ten Nový Zéland, zimní putování po ostrovech přírodních superlativů, tak jsem to diašou nazval. V této knize jsou panoramatické obrázky, no a potom jsem vydal úplně novou knihu, to jsem napsal letos v létě, a tady ta kniha popisuje právě tu naší cestu po Novém Zélandu z jedné třetiny. Totiž mě ty moji čtenáři se vyptávali, pane Šimánek, ty vaše fotografické knihy jsou moc pěkný, ale my jsme se taky hrozně rádi něco víc dočetli. Tak jsem se rozhodl, že tentokrát napíšu cestopis, ty naše poslední 3 cesty jsem sestavil dohromady, to je ten Nový Zéland, Havaj, Austrálie, no a tady je ta knížka, když ji otevřu, tady je spoustu barevných obrázků, tady, abych nalistoval právě Nový Zéland, spoustu barevných obrázků, ale nejsou tam popisky, takže vlastně lidi, aby se vůbec dočetli, co na tom obrázku je, si tu knížku musí přečíst, a to je právě to, o co mi moji čtenáři říkali. Připomeňme jen, že diašou Leoše Šimánka se koná v neděli 2. prosince v Domě kultury. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.